Vážené excelence, Excellency, dámy a ladies pánové, and gentlemen. Dovolte mi, abych v úvodu upřímně poděkoval vládám hostitelských států a také generálnímu tajemníkovi OSN za svolání tohoto londýnského kola Davoské konference na podporu Sýrie. Česká republika se podílí na humanitární a rozvojové pomoci jak pro syrské uprchlíky a vnitřně vysídlené osoby, tak pro ty, kteří jim poskytli útočiště. Náš loňský příslib na dárcovské konferenci pro Syrii činil téměř 4 miliony eur a Česká republika jej překročila. Jsem si vědom, že naléhavá potřeba humanitární pomoci i nadále přetrvává. Jménem České republiky proto mohu nyní přislíbit, že v roce 2016 poskytneme na pomoc uvnitř Sýrie a také v sousedních zemích částku ve výši nejméně 6 milionů eur. Zvláštní pozornost věnujeme také zdravotní péči a vzdělávání. Mladí Syřané v důsledku občanské války ztratili několik let svého života a možnost vzdělávat se. Přitom právě na nich bude záležet budoucnost Sýrie a úspěch rekonstrukce země. Česká republika proto zahájila program Nové elity pro Sýrii. Díky němuž mohou České republice vystudovat vysokou školu mladí syrští uprchlíci z Jordánska, kteří z důvodu válečného konfliktu nemohli dokončit studia ve své vlasti. Program chceme rozšířit i na další země. Budeme rovněž pokračovat v podpoře základních škol přijímající syrské uprchlíky v Sýrii i v sousedních zemích. V oblasti zdravotní péče pak Česká republika dlouhodobě poskytuje lékařskou péči v rámci programu MEDEVAC syrským uprchlíkům na místě v Jordánsku i v českých nemocnicích. Vláda České republiky také vytvořila speciální program na podporu státu, které poskytují uprchlíkům útočiště a nesou v této souvislosti mimořádnou míru zátěže, ze které z tohoto programu byly uvolněny prostředky na rozvoj uprchlické infrastruktury v Jordánsku a Turecku. Aktivně se podílíme i na pomoci, kterou poskytuje společně Evropská unie. Česká republika přispívá v letech 2015 a 2016 5 milionů eur do svěřeneckého fondu Evropské unie pro Sýrii MADAD a je tak jedním z jeho největších přispěvatelů. Česká republika má také nadále funkční zastupitelský úřad v Damašku a jsme připraveni využít našich kontaktů pro usnadnění přísunu mezinárodní humanitární pomoci potřebným a podporu hledání politického řešení krize v Sýrii. Pouze politické řešení může ukončit 5 let násilí a strašlivého lidského utrpení. Nestrácíme naději na pozitivní změnu situace a jsme připraveni nadále pomáhat potřebným. Děkuji za vaši pozornost.